Vrchol sezóny je tady. Martin Tokoš, nejlepší hráč Bolky v prvním čtvrtfinále proti FBC Liberec, výhra 10-1. Martine, jaké hodnocení zápasu? Myslím si, že jsme měli trošku možná nervózní start to v té první třetině. Naštěstí jsme dali dva góly, které nám trošku pomohly s tím sebevědomím. No, pak jsme vlastně si to řekli po té první třetině a v druhé třetině jsme trošku přidali a tam jsme ten zápas rozhodli. A mohli jsme v té třetině trošku jako ne polevit, ale mohli jsme si to hrát pro sebe. Trošku si to připravit, mít takovou jako větší pohodu. Super, že jsme mohli poslat nové kluky do hry, že si taky okusili nějaké playoff, což je super. Tady kluci si Šouli si dal první gól, takže paráda. A myslím si, že nám to vyšlo, ale zítra nový zápas, takže musíme zapomenout, co dneska bylo a zítra jdeme od nuly. Jak se teď připravíš na středu? Myslím si, že brzo domů, rychle se vyspat. Možná podívat se na nějaké, jak jsme si říkali, videa trošku, protože si myslím, že to zítra bude jiný zápas. Liberec určitě bude zkoušet něco jiného. Uvidíme. No. My se musíme soustředit hlavně na náš výkon a hrát to, co my potřebujeme. A jak jsme si už bavili, jde o výhru, tady se hraje na výhry, takže skoro nikoho nezajímá. Důležité prostě zítra urvat to vítězství na 2-0. Díky za rozhovor. Děkuju. Jonas Náva, head coach of team Florbal Mladá Boleslav. Jonas, first of all, congratulations. Bolka has first quarterfinal point. So what's your review after first game against Liberec? Well, I think it was like quite expected match. We were starting a little bit slowly. They had like maybe better playoff rhythm. So it took like first period for us to get used to it. And it was pretty even. We just finished better in the first period. And the second was better from our side, and we were more effective, and we kind of killed the game through the second period. So, and I was really glad how we played in third. You know, we could save some energy and, you know, keep the ball, and, you know, also think about like tomorrow when we'll play the next match. So, you know, I was really glad of the first match. More than 500 spectators in Městská sportovní hala. So what about atmosphere? What's your comment? Yeah, it was excellent as always. Like it was like I think that was one reason in the second period when we started to score goals, you know, guys were really trying to do it for the audience as well. So I really hope that tomorrow as well, like as many or more people will come and, you know, support us. We need still 8 wins to reach the goal. Thank you. Thanks. Jakub Kopecký, nejlepší hráč FBC Liberec po prvním čtvrtfinálovém utkání na hřišti Bolky. Kubo, jak hodnotíš úvodní zápas téhle série? Tak myslím si, že v první třetině to byl otevřený zápas, že šance byly na obě strany. Bohužel my jsme ty svoje šance neproměnili, Boleslav ano. To nás stálo trošku mentální pohody. Mi přijde ve druhé třetině jsme se úplně sesypali. Boleslav hrála v pohybu, my jsme nezachytili to tempo a myslím si, že už od druhé třetiny se ten zápas dohrával. Ale je to jenom bod v sérii, takže my zítra jdeme od znova a doufáme, že zítra ten bod zas bude na naší straně. Zeptám se na ten úvod zápasu. Cítili jste se tam třeba rozehranější vzhledem k tomu, že jste za sebou měli tu osmifinálovou a vítěznou sérii proti Vinohradům, nebo naopak třeba ke konci už to bylo i trochu o hledání sil? Tak o hledání sil to nebylo. My jsme vlastně měli dva dny volno, takže to jsme stihli zregenerovat. Tomu bych to úplně nepřisuzoval. Myslím si, že prostě v té druhé třetině jsme nechytli tempo, Boleslav odskočila na 3 góly, byla v klidu a to proti takhle silnému týmu je těžký se chytit tempa. Díky za odpovědi. Děkuju. Trenér FBC Liberec Matěj Klucho po prvním čtvrtfinálovém utkání na hřišti Bolky, prohra 1-10, tak jak jste viděl úvodní zápas téhle série? Z naší strany slabý scoring, což zapříčinuje ta vysoká, nebo to je příčina té vysoké porážky, protože v půlce zápasu to utkání mohlo být výsledkově mnohem zajímavější a možná i nám by se líp hrálo. Potom, když Bolka odskočila, tak si zkušeně kontrolovala to vedení, takže za nás určitě efektivita a i ten počet breaků, který jsme vlastně dovolili domácím, byl na tohle utkání příliš vysoký.
Budete něco měnit před tím středečním pokračováním a druhým zápasem? Určitě chceme, ono je samozřejmě na to 24 hodin, ale chceme hráčům vtisknout vlastně to, že jsem se dostal nějakým stylem hry a dneska jsme se jim až tolik neprezentovali, chceme být odvážnější, lepší na míčku, dělat Boleslavi mnohem větší problémy v 1-1, díky čemuž budeme mít i mnohem více balónu nebo pásma a nenecháme Boleslavi tolik času na útočení.